Borec, kdo si myslí, že máme život od narození nalajnovaný. Já vím, že vám přijdu veliký nebo hrozivý. Jenže se mnou je to zajíc složitější. Promiň, málem jsem tě zabil. Au! Ferdinand měl dokonalý život. Kdo je můj pašák? Ale jednoho dne... Jsou tvý prcku. ...se všechno změnilo. Byla to nehoda! Nino! Ferdinande! Od tvůrců hitů Rio a Doba ledová. A teď vám představím novýho borce. Já tě neznám, ale ani kapku se tě nebojím. Angusy, mluvíš k jeho zadku. A šibla kozo. Teď mluvíš k mýmu zadku. Prosím, nežvíkej nás. Nejvíc se bojím smrti při žvíkáním. Vy jste kdo? Já jsem Una. Já Dos. A já Quattro. A kde máte tres? O tresi nemluvíme. Musím se vrátit domů. Hozí mi tlama. Blbá zpráva, odtud neutečeš. Takže máš smůlu. Kopni, Kéko. Letos v prosinci. Existují místa, kde vám nemají za zlý, že jste sami sebou. Já odtud uteču a nenechám nikoho ve štychu. Tak, to je bomba. Hurá domů, bando. Nešlo by to celý trochu potišejc? Chyť, to je! Všichni nastupovat! Jediné, co bude větší než jeho srdce, bude jeho cesta domů. Pěkný oříšek. Ty miluju. Ferdinand. Již brzy. Sorry, I almost killed you.